jste to asi všichni viděli. Já jsem teď dost naštvaná. Já nevím vlastně, co k tomu mám říkat, ale... Já si na svém profilu budu dělat, co chci. Vše, co jste prožili, ho milujete. I kdo jste, se smaže jediným kliknutím. Vy se ráno omylem probudíte do úplně jiného života. Chápete to? Já ze sebe nenechám dělat oběť.